Čau, já jsem Štěpán a chtěl bych vás pozvat na první akci této sezóny, čímž je pohár České pojišťovny, který se koná tento víkend v Rousínově. Čau, já jsem Tomáš, rádi bychom vás viděli na tribuně a pokud ne, tak náš e-lapa si můžete sledovat na webu. Ahoj, já jsem Ondřej a tento rok slavíme s klubem 20 let. Těšíme se na vás. Ahoj. Čau.